Takže já děkuji paní ředitelce a samozřejmě i já vás vítám na dnešní školní akademii a doufám, že se vám bude líbit. Takže doufám, že se vám budou líbit scénky, které uvidíte, budou tady písničky, bude se tancovat a doufám, že teda si to užijete. Takže se pohodlně posaďte a přejdeme k prvnímu bodu programu. Uvidíte nejmladší studenty, to jsou studenti Primy, a ti si pro vás připravili krátké představení z dávných dob antického Řecka. Ukážou se vám tady v rolích antických bohů. A protože jsou úplně nejmladší, podpořte je prosím potleskem. Jednou, kdysi dávno, žil v malém městě zvané Mykény mladý, ale chudý sochař Aletes se svou rodinou. Žili šťastně až do dne, kdy do jejich osudu nešťastně zasáhla bohyně lovu Artemis. Orestes, Aleteův syn, jako každý den pásl svou ovci na paloučku nedaleko Mykén. Dlouhou chvíli si krátil hraní na píšťalu. Tou dobou prolézala lesem krásná, ale krátkozraká bohyně Artemis, toužící skolit zvěř. Krátce po této tragické události zasedá na Olympu porada bohů vedená Diem. Artemis všem vysvětluje svůj tragický omyl. Vítám vás na dnešní poradě olympských bohů. Jsou zde všichni přítomní? Ano! Nikoli, bratře. Chybí zase klub Ares. Zase Ares. Skoro na každou poradu chodí pozdě. Nejdu pozdě? Samozřejmě, že ano. Ošklivče, ošklivý. Ty jsi nějaká chytrá. Vracím se z trojské dálky a to je nějaká dálka. Byla to nespuška, ale pobavil jsem se. Dobře, teď se k něčemu dostaneme. Jako bohyně moudrosti neztrácím čas. Pallas Athena má pravdu. Zahajuji poradu a předávám slovo Artemis na její důležité přání, jsme se tu sešli. Vstupte. Stala se mi dnes ráno nehoda. Vstala jsem a dostala jsem úžasný nápad. Uspořádat pro vás večírek při příležitosti rozvodu Ária a Afrodity. Hlavní chodec, zrušená jehničí. Zase upovídaná jako vždy. Už pojď k věci. Nesnáším, když se někdo vykecává. Zlatá říše mrtvý. Nech ji už konečně domluvit. Nechci teď strávit zbytek svého nekonečného života. Já taky ne. Nemohla jsem najít své božské kontaktní čočky. A proto jsem si musela vzít své staré brýle. Díky tomu se mi stala malá nehoda. Místo ovce jsem strefila pasáka ovcí. Tomu ty říkáš malá nehoda? Jsi vždycky střílela pán Bůh do oken. Promiň, velký šéfe. Pojďme se do... Nakonec došel k závěru, že odmění a tak byl na Olymp povolán sochař Aletes. Za mnou, Aléte.
Naše rada již očekává. Drahý Alete, předem přijmi naši omluvu za tento tragický omyl. Na důkaz naší lítosti budeš mít tu čest jako jediný smrtelník vyslouchat nás, olimské bohy. Máme však jednu podmínku. Nesmíš se o tom nikomu zmínit. Jejky, zapomněla jsem se převléčit. Omluvte mi na okamžik. Afrodita se zvedne a odbíhá pryč. Po chvíli se Afrodita vrací, když v tom zahlédne smrtelníka, který ji sleduje a poslouchá poradu. Co tu pohledáváš, ty bídný lidský červe, ty nás špehuješ. Co si myslel, že tím získáš? Afrodita popadla Elektriona za ucho a otáhla ho na poradu. Tady nás poslouchá, je to špech. Padni na kolena a vyslech mě. Já vím, že jsi nás poslouchal a vím, co jsi zjistil. Hrozí tě trest smrti. O, velký die. Padám před tebou na kolena a prosím tě o odpuštění. Ne, smrt prosím ne. Jsem také sluchař, ale to je jenom trochu závidí, možnost vás vyslouchat. To na věci nic nemění, trest tě stejně nemine. A ne, pohlídej provinilce. A mám zatím musíme trest. Jsou nějaké návrhy? A ty ošklivější než Hephaestus a Ares dohromady. A to plotvemi umlátí mužské paly. Ufirtujeme ho k smrti. Dejte mi ho do mé sbírky, potřebuji podsvětit doplnit stav. A doživotně sklízí má rychle rostoucí masažovaná rajčata. A bude jí mozkomorové polive. Tohle k ničemu nevede. Pošleme ho k věštkyni. Víte, jak lidé dají na věžby. Dobrá, pomocí kouzlovou pošlu věštkyni. A já ho doprovodí. Ty to ty, Elektrione, pojď za usaďte. Moudrá, vidno, všichni jsme se... Já vím, co po mně chcete. Jsem přece věštkyně. Safír, safír. Už něco vidím, ale je to taky. Ale smutné a všude samý tlak. Moment, už je to trochu jasný. Jo, Elektrione, to znamená tajemství, které si zjistil. Čeká ti nedlouhodobý trest posvětí. Nejde zatím na mě. Elektrionovi po čase otrnulo. Přestal se věžby bát a každému na potkání prozradil tajemství. Bohové se tedy ještě jednou sejdou, aby projednali trest pro Elektriona. Bohové se tedy dohodli a bylo rozhodnuto. Takže rozhodnuto. Elektriony budeš proměněn v kámen a jednou za 20 let budeš proměněn zpět, abys poznal, jakou mají bohové moc. No ne! A co udělám s Aletem? A jeho sochami? Navrhuji, aby byly tyto sochy uloženy do mého chrámu k mé věčné slávě. Ale jestli jsi z Héro nevšimla, jedna z podoby země má. A co má být, kdo je na co zvědavý? Dá se to do mého chrámu a tečka. Musím souhlasit, ale zároveň souhlasit s Palas Athena. Mám lepší nápad.